Ahoj, ahoj lidi, tady je Krajírou.cz u hry Minecraft, tamhle je zase ta šílená lokace, ve které jsme byli, ale tak nemám důvod se tam vracet, i když ten stromy vypadají suprově, tak pořád nemám důvod se tam vrátit. A momentos, já dojedu k tamtý lokaci a za chvilku zpátky. Aha, už se nám na obzoru rýsuje ostrov. Ale počkat, něco je na něm. A vůbec ten blbost sandstone je ze sandstone. Vůbec ten ostrov je ze sandstone. Zastav, ne, zkusí se rozbít. Jo, dobrý, tak jo, přežil z toho. A já mám taky jenom sandstone, no tak nevadí. Natěžíme si, uděláme si zásoby na zimu. A pozor, je to sfinga? Já nevím, protože takhle to tělo, takhle ta hlava, takhle ty ručičky. Creepy sfinga, no to víš jo. Tak jo, no nevadí, tak tady jsem ještě určitě nebyl. Doufám. Sphinx, no jo, Sphinga. Ne, nebyl. Jsou tam zombíci. A máte po srandě, ne kecá, nemáte. Ale víte co? Oni všech chtěli z těch takovýchhlech blbostech. Bejvaj diamanty. Pozor, já mám diamantů dost. Ale no tak co, tak... Víte co, já už jsem takovej. Prostě většinou to bývá ve očích, jenže když tam ta sfinga má takovýhle hnusný oči. No, určitě bych to rád rozkopal. Nevadí. No, tak asi nic. Za pokus to stálo. Tak jsem rozkopal celou sfingu, tak dobrý. Tak zase se vrátíme. Čekat. A již tady by mohla být třeba nějaká chodba. Nějaká místnost. A nebo možná taky ne. No nevadí. Prostě to je asi jenom sfinga udělaná pro srandu králíkům. A kdo ví si králíkům. Možná hrochům. No. I když hrochům. Kdo by chtěl dávat něco pro srandu grochům. Grochům, aha, groch. A hele, vidíte to, jak se ten pauk naplácnul? Ne. Já myslím, že jo. Čo takhle, dáme to takhle, tady to rozbijeme. Oho, creeper, creeper. Umři, kámo, umři. Nedojdeš ke mně. Umřeš totiž hnedka na schodech. Kuk, je tu někdo? A jo, takže myslím, že to takhle zahážem, protože to bude kvalitnější. Oh. Ne. Oh, ale. Zase dobrý. Děláte si ze mě srandu? To je teda přivítání. A aspoň mám bloky. Díky, creeper. Si ze mě děláte srandu, ne? Tohle z toho jako procházet, že ano. Tak, pojď blíž. Zabiju. Umřeš. Jo, já mám knockback, sakra, to se mě teďka nehodí. Kdyby to chtěl spíš sharpness. Prosím tě, zombíku. Jak to? Kam jsi? Zombík! Pojď sem! Já tě nechtěl zabít. No dobrý, pojď. Já věděl, že budem kamarádi. Počkat, že tady to bude... O co? Že tam bude nějaký syčák. To musím dělat chytře. Kuk. Jo. Čestka. Pozor, je tam. Je tam čestka. Na to zapomeň ty. Syčák. Ačkat, já si tady udělám takovýhle checkpointy, kdybych musel rychle utíct. Takže tam si to hodím sem, tam si to si taky doplním hezky. Takže hop. Kde jsi skelíku? Kdybys byl tady, ty gelíku jeden, pať. A bap. Jo, on tam je creeper, aha. Aha, dobrý. Ty umřeš. Musel jsi mě odhodit dozadu, že jo. To je prostě tvoje základní pravidlo. Odhazuj lidi 3 kilometry daleko, ne, nech, nebouchneš, prostě nebouchneš. Nebo si tam bouchni, je to úplně jedno, prosím tě. Už vás tady ale je. Co vás to učili? Zabijet lidi? No to jste teda hodný, ale moment. Dobrej, pane creeper. My se máme rádi, pane creeper. Tam bude zase někde spavner na creepery. O co?
No, kouká na mě támen ten. Ať. Čemu nezbuglej? Ho, trefil jsem ho. Tak jo. A už je tam další, ha? Uf, to se bude chtít nějak dostat nahoru. A sakra, já nemám krumpáče. A to jsem nevychytal. A já nemám ani matroš na krumpáče. To jsem teda dvakrát nevychytal. Já fakt nemám matroš na krumpáče. Ne, kámo. Nech si zajít chuť na mě. Čekat. A, tam nejdu, to nemá cenu ty expy brát. Radši si budu bez expu a živej, než s expama mrtvola. Sežraná zaživa. Který prama. Jo, přesně takhle. No když počkat. Sežraná zaživa. Creeperama. No. No. Lákavá myšlenka. Oh. Oh. Dobrý den, pane creepře. Máme se dobře? Máme, já to věděl. Sakra, to se tady budete asi spamovat hodně, co? Tak, má si posraně, kámo. Tak, umři. Ne, zkusíš pouknout. Sičák. Čo, cože? A, oh, tamhle je ten spavner. Já to tušil. Takhle. A on jich tam určitě bude ještě víc. Ano, přesně tak. Jenže je zajímavý, že Luke dává lepší damage než... Čekat takhle. Jo, jo, on tady ještě takhle jeden. To je ale si čár na to sem dává, to se... Ne. Ou. Ne. Kašli na to, je láva. Oh god. Ne. Uhlí a papír. Aha. To je super, kvůli tomu jsem se mám nechal zabít. Kvůli uhlí a papíru. Děláte si ze mě srandu. No to ne. Takže jo. Část chodeb by byla odbouchnutá. No, asi tak. Že já si tady poberu ten sandstone, ten se docela hodí. Co bych řeknul. Sem už nesmím mít. Tady nic není. Tady nic prostě není. To byla ztráta času. Takže. Pak je teda ještě chodba... No, jsem zase polmrtvej a... Nemám ani jídlo. Myslím, že v té čestce bude aspoň krumpáč. No, jak to mám teďka udělat, jo? Bez sranda tohle, to ještě jak... No, a ještě k tomu, když nemám krumpáč. No, tyjo, já jsem byl taky... Kuk, je tu někdo? Kuk. Creeper je tu. Creeper. Čekat, já tam... Ne, dobrý. Já se tam snad ani nedostanu, tyjo, sakra. Kuk! No jo, já vím. Kuk! Takhle umřeš hezky. Čekat, takže... Já to musím dělat nějak takhle chytře. Tak hop. Tak jo. Hop. Jau! What, kuč? Tak jo, jsem zpátky. Mám tu manší vyrušení, ale tak to snad nevadí, že jo? Čekat, tak já se teďka kouknu tamhle. Chodba, super. Určitě plná creeperů, jak to znám. Takže bude bezpečnější udělat takovéhle opatření. I když slyším i pavouka, ačkat, není to tam odbuchnutý? Jo, pavouk, no tak to zrovna jdu dělat další zabezpečení. Tak jo, kuk. To je rozbitý, tam nejdu. Takže, tady. Jo, skeleton. O, dobrý. Umři už konečně, umři. Tak, dobrý. Tak, čekat, kouknem sem. Ne, co se... Teď jsem na tebe ani pořádně nekoukal. Jsem na tebe hodnej. No. Teď ani stejně jako nevíš, kde jsem. Až veš na mě, no, dobrý. O, Ender Perla zadara. Ale no tak, to jsem zase udělal blbost. Čekat, tak. Čekat, to je zase nějaký bludiště, že jo. To si se mě děláte sem. Já nechci bludiště. Bludiště už nikdy více. Ha, to jsi nevychytal, creeper. Pojď, ještě jednu, pojď si pro jednu. Super. Pojď. Pojď, poběž. Dobrej. Teď, ačka, zase taky to tady osvítím.
Já se bojím. Kuk. Jo, je tam, já vím, je tady. Je tady. Ne, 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 zapomeň, kámo, zapomeň, to žádný případě. Ale česta, máme tu čestu. O, oh, iron, wee, máme iron. Super, takže iron bysme měli. A ještě to chce dřevo. Spoustu dřeva i na crafting table. Iron je fajn. Iron je super. Iron je good, good, všichni ho máme rádi. Nebo aspoň já. Takže asi tak. Takže čekat, kuk. Tady nic není. Tady je zombík, který mě chce sežrat. Ale víš to, že já nemám mozek, co? Ty seš na mě taky naštvaný. Vy mě snad na fav opravdu mě nemáte rádi, jo. Takže já se tě teďka bojím, ty se brneš za mě. Pomoc, mami. Ach jo. Tak kde seš? Kde seš? Pojď. Au! Au! Au, fuj, tak jsem se tě leknul. Ha? Kde seš? Přiznej se. Přiznej se. A možná tě nechám žít. Kecám. Ale tak za pokus to stál. Se aspoň zeptat. Třeba bych ho nechal. I když je to velmi nepravděpodobná šance. Tak kuk, tam nic není. Tady něco bude. O, díra do země. O, hrozně hluboká díra. Tak jestli přijde ten Enderman a schodí mě dolů, tak budu naštvaný. Jo, nevím jestli to víte. Fuck, teď se tam mám spadnout sám. Nevím jestli to víte, ale Enderman je napodobení na Slendermana. Ha, Slenderman. A pokud vy koukáte na mé videa, tak určitě víte, co to znamená i Slenderman. Jo, přesně tak. Určitě všichni máme Slendyho rádi. Třeba mám kámoše, co s ním chodí na pivo. Ale dobrý. Hele lidi, zase klídek, jo. Žádný party tady není. Ha, to jsi udělal blbě, kámo, to jsi netrefil, lama. Lama. A tak umřete. No, přesně takhle. Ano, teď to tady Tak hop, a jsem tady. A osvítit. To dělá cestu. To jsem nevychytal. No tak dobrý, jak to osvítím tady. Tady se probourá. Oh god. Oh my god. Taková láva. Proč všude musí být láva? Tady bys tady určitě hromada spavnerů ve zdi. Kuk. Oh, to si ze mě děláte srandu, ne? Creeper to dostal. Creeper's down. Ne, není down. Oh, to jsem. Proč jsem to vystřel? Ha, ale na to vám neskočím. Haha. Na to jsem moc chytrej. Já vím, že do toho spadnu. Tam bude určitě spavner na skeletony. Já mám sandstone dost. Nebojte. Ani by mě ani bych se nedělal, kdyby tady nahoře prostě byl spawner na ty na pavouky. Tak jo, čekat. Tak jo. Takže tam jsou ještě pavouci, že jo. Takže to bude chtít zabránit. Takhle. A je to. Sakra, jsem s tou. A vlastně já ho mám dost, jo. Tak. Tak. A vidíte to? Oh, co to zase je? No. Takový blbosti, co tady musím plnit. A víte co? Já už natáčím asi 4 hodiny, což je můj čas, který jsem chtěl vždycky plnit, jenomže jsem na to vždycky prostě nějak zapomněl, ale vždycky jsem natáčel stejně půl hodiny. Takže tentokrát to splním, doufám, že se vám tamto video líbilo, podpořte lajkem, komentem, komentujte všechno, co máte rádi i nemáte a klidně napište momenty, které se vám líbily, nebo které se vám obzvlášť nelíbily, které bych už neměl nikdy dělat a já se s váma loučím a do dalšího dílu, ahoj! Nazdar!